Poklepáním na základní kámen byla v Hradci Králové oficiálně zahájena stavba stadionu pro výcvik a požární sport. První etapa bude stát 23 milionů korun a hotova má být do konce listopadu. Měly by tady být atletické dráhy, to znamená ovál o 6 dráhách, 400-kový, a měly by tady být 4 dráhy pro výstup na cvičnou věž. Zřizovatelem hasičského záchranného sboru je Královéhradecký kraj, který také první etapu výstavby stadionu společně s dalšími subjekty podpořil. Kraj se bude na první etapě podílet 1/3. Je to o tom, že požární sport, kterým se zabývají stovky a možná tisíce hasičů v rámci Královéhradeckého kraje, tak tady bude mít zázemí, tady bude jejich stadion, tady budou mít překážky, které zde budou napevno, nebudou si muset nikde stadiony vypučovat od atletů nebo od fotbalistů. A to je i takový příspěvek kraje pro hasiče, kterých si kraj samozřejmě za jejich práci velmi váží. A takhle by měl stadion vypadat ve finální podobě, tedy po dokončení druhé etapy. Její zahájení bude ale záležet na získání finančních prostředků. V druhé etapě tady má vzniknout vlastně celá sestava objektů, tribuna pro 150 diváků a hlavně objekt zázemí, šatnami, sociálním zařízením a vlastně klubovnou pro hasičský záchranný sbor. Kromě toho samozřejmě nové parkoviště a zpevněné plochy pro diváky a příchozí. Stadion pro výcvik a požární sport bude sloužit profesionálním i dobrovolným hasičům. Po dokončení ho budou využívat i okolní školy pro tělesnou výchovu nebo sportovní kluby.